večer, dámy a pánové. Vítám vás v našem studiu, které je vlastně ordinací, a zároveň bych rád přivítal v naší barandovské ordinaci pana profesora Tomáše Kozáka. Ten je přednostou hematologické kliniky 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a je také vášnivým horolezcem. Zdálo by se, že své zkušenosti z horolezectví zúročil ve svém románu Nahoře už nikdo není. Byl jsem na křtu knihy, který byl pěkný, a Tomáš tam autorsky přečetl jednu kapitolu, ale ta z Himalájí nebyla. K tomu se ale ještě dostaneme. Nejdřív pojďme k medicíně. Hematologie. Co si má člověk pod tím představit, Tomáši? To vám na kliniku chodí takzvaně na krev? Ne, asi by se zdálo, že tomu tak je, ale ne na krev, ale s krví, respektive s nějakým problémem v krvi a nejenom v ní, protože součástí našeho oboru jsou taky onemocnění, která postihují třeba lymfatické neboli mízní uzliny a i třeba jiné orgány jako slezinu a tak, takže... Já jsem chtěl nahrát na nahrávku a nepodařilo se, smeč tu nebyl, ale doplnil jsem. Ano, my máme vlastně hodně společného s vámi, aspoň my to tak vnímáme. Pro vás je to spíš asi ta kožní záležitost relativně okrajová, nebo spíš nám posíláte pacienty, kterým dáváte léky, které třeba dělají vyrážku na kůži. Ale my máme několik kožních onemocnění, které když diagnostikujeme, tak vždycky pošleme k vám, abyste se podívali, jestli náhodou tam nenajdete i ve vaší oblasti něco zajímavého. To je takzvaná mycosis fungoides nebo Sézaryho syndrom a celá řada dalších třeba kožních lymfomů, které právě souvisejí s tím, že projevy třeba se primárně objeví na kůži. My toho pacienta zaléčujeme těmi našimi prostředky, různým mazáním, nebo přidáváme některé tabletky, ale bez vás se neobejdeme. Co vlastně teda, abychom řekli divákům, se na té hematologii všechno dělá? No tak je to obor, který se zabývá třeba na rozdíl od onkologie nezhoubnými, čili benigními onemocněními, ale taky zhoubnými. No a mezi ta nezhoubná nejčastěji úplně patří chudokrevnost neboli anémie a potom nejrůznější posuny třeba v bílých krvinkách anebo nedostatek nebo naopak přebytek destiček a tak. To je ta nezhoubná anebo na pokraji zhoubnosti a nezhoubnosti onemocnění skupina. A pak máme onemocnění, která většinou pacienty, když se vysloví, tak děsí, tak třeba leukémie, ale oni jsou leukémie a leukémie, některé jsou opravdu závažné a některé leukémie třeba ani nepotřebují léčbu dlouhá léta nebo vůbec ne. Takže ale bohužel těm chorobám to slovo leukémie zůstalo, takže jsou to takový strašáci. No a pak je to skupina chorob, trošku jsme o tom už hovořili, lymfomy, takže to jsou zase zhoubná onemocnění vycházející z jednoho typu bílých krvinek, kterým se říká lymfocyty, a pak máme třeba skupinu mnohočetného myelomu a tak. Takže je to velice obor pestrý, těch chorob je řada a stal se ještě v posledních letech daleko pestřejším, neboť těch léčebných možností je daleko více. My jsme měli jednoho takového guru v dermatologii, pana profesora Bartáka, který onemocněl myelomem. A když mi to říkal, tak jsem se trochu vyděsil, ale on ještě celou řadu let tady byl. Je pravda, že potom skončil s takovými problémy, které jsem si úplně nedovedl vysvětlit. Je prostě zůstal ležet na lůžku a pak ztratil pohyblivost a potom teda na základě takového toho chřadnutí postupně zemřel. To je běžný průběh u toho myelomu, nebo co se tam vlastně děje? No, ten myelom je choroba, která může postihovat, nebo hlavně postihuje kostní dřeň, ale může postihovat taky kosti. Takže ty kosti se stanou křehkými a jsou až tak křehké, si pamatuju, to už se dneska nestává, ale pamatuju si před 25 lety, když
jsem byl mladý lékař na naší tehdy oddělení, tak můj předchůdce, pan primář, mi líčil historii, kdy pacient se podal ruku s myelomem a ta ruka se zlomila. Takže až takhle křehké ty kosti mohou být, ale dneska už tomu tak není, neboť máme proti té křehkosti řadu léků, ale to je jeden tedy z těch příznaků toho myelomu. A potom je úbytek krvetvorby, což je relativně společné s mnoha dalšími ještě jinými krevními chorobami. A on ten myelom navíc, ty myelomové buňky produkují takové zvláštní proteiny, které zahušťují krev a mohou třeba postihnout ledviny a tak. Čili je to vlastně komplexní onemocnění a vždycky jeden z těch symptomů převažuje. Mm-hmm. Máte na to nějakou léčbu, nebo je to potřeba vyležet? Ne, vyležet se myelom nedá. Zatím teda špatná zpráva je, že zatím se zdá, že to je onemocnění nevyléčitelné, ale když třeba porovnám tu situaci, která byla před těmi 20 lety, tak je to vlastně nesrovnatelné, protože teď zabrousím trošku do statistiky, že ten medián přežití těchto pacientů, kdysi byl třeba 3-4 roky, teď se vlastně posunul až někam k 10 letům. A to je medián, to znamená, to je polovina pacientů. A pořád je šance, ano, že starší člověk umře na něco úplně jiného. Jo, ano, s tímto. Nicméně stále jsou tam teda velké rezervy. Ještě rádi bychom, aby ten medián se ještě prodloužil, to za prvé, a snad se někdy... Ideálně můžeme... přes 100 let a potom jsou všichni vyléčeni. Samozřejmě, no. Zejména, když si člověk přečte některé letáčky těch volně prodejných léků, tak má pocit, že bude jistě nesmrtelný, když bude užívat množství vitaminů, které nabízejí. Ale tak tomu zatím není a bohužel toho myelomu zatím tedy nemá tu nálepku, kterou máme rádi a že to je vyléčitelná choroba. A když se vrátíme k těm vyléčitelným, ty jsi tady hned na začátku říkal chudokrevnost, taková ta, s kterou se setkává i, řekněme, já nevím, praktický lékař nebo dermatolog, především u mladých žen, které na jedné straně drží nějakou hezkou dietu, jedí hodně zeleniny, ale třeba ne maso a přitom už probíhá menstruace a ztrácejí krev, tak často odebereme i my krev, uděláme krevní obraz a zjistíme, že červených krvinek je málo, že je málo železa a začínáme doplňovat. S tím se asi setkáváte relativně často a to je věc, která asi řešitelná je, řekněme, relativně jednoduše, ale určitě výrazně jednodušeji než ty nádorová. No, my se s tím setkáváme stále relativně často, trošku možná zbytečně, protože tak, jak si přesně říkal, tak řada těch nedostatků železa by se mohla řešit v ordinacích praktických lékařů, ale stále máme i tyto pacienty a pacientky, ano, mladé ženy v takzvaném fertilním věku, tedy když mají pravidelnou menstruaci a ztrácejí tedy krev, tím pádem železo a nejí navíc maso, kde je hodně železa, tak jsou ohroženy nedostatkem železa, tím pádem chudokrevností, která může být až někdy hluboká a bohužel, je to tak, že jsou třeba některé rostliny, které železo obsahují ve velkém množství, třeba sojové boby, nakonec rýže. Zajímavé je, že ne tak moc ten špenát, který byl propagován kdysi ještě v nějakých komiksech. A bohužel... Taky ve filmech se nějak dalo zmenšit, že? Přesně, ale... Bohužel my lidé nevstřebáme to železo z toho, z těch rostlin, takže my skutečně jsme, že to tak řeknu ošklivě, všežravci, tak jsme se narodili a pokud je tedy rozhodně... Tu krávu občas musíme zabít. Tak, ale samozřejmě všeho moc škodí, takže naši předkové toho masa moc nejedli a neměli teda takovouhle chudokrevnost, takže ono stačí málo, ale přeci jenom něco jíst musíme, nebo bychom měli. A když toho železa je opravdu málo, tak se to asi dá dohnat nějakými tabletkami nebo injekcemi. Já si vzpomínám ze svých zdravotnických začátků, že byly tabletky, po kterých bylo špatně od žaludku. To pořád platí nebo máte lepší? Tak jsou už dneska lepší tabletky, ale pořád nakonec i ta psychika funguje, protože ty pacienty na to musíme dopředu upozornit. A když to znáš jistě ze své praxe, když dopředu na něco upozorníš, tak u řady pacientů se to skutečně objeví, tak musíme teda opatrně
mě, ale objektivně vzato některé ty medikamenty se nesnášejí dobře, ale zase na tom trhu je jich víc, takže my je můžeme vlastně zaměnit. No a v nejhorším tedy máme dobrý preparát teď, který se dá použít jako nitrožilní infúze. Takže, a to je zase oprávněné užívat třeba u pacientů a pacientek, kteří mají poruchu rezorpce, čili vstřebávání toho, že a takový jsou. A to je třeba celiakie. To je třeba celiakie, protože se vstřebává špatně železo, takže tam ten vstřebávací, tu cestu musíme nějak obejít a nedá se jinak, než do té žíly. Jo, já když jsem nakouk jako ředitel nemocnice do vašeho provozu, tak jsem zjistil, že jste pěkně drahý obor, ale to asi nebude železem, ne, to se dá koupit ne. Ve Feroně, ano. Ale určitě to je nějakými jinými léky. Kam jste se posunuli z hlediska terapeutických možností? No, tím, že jsou teď máme řadu onemocnění, která jsou vylečitelná, ale nebo udržitelná, v dlouhodobě v remisi, čili bez známek toho onemocnění, takže ti pacienti mohou pracovat, mohou vést svoji firmy, dělat koničky a tak dále, tak je to něco za něco. A oni ty léky, oba víme, že vývoj těch léků je nesmírně drahý a navíc... Mluvíš teď o té biologické asi tak. Ale ona i nějaká cytostatika určitě cytostatika, nebudou zadarmo. Nejsou zadarmo. Je tady krásný příběh třeba bendamustínu, což je molekula látka, kterou možná se budeš divit, diváci se budou divit, která byla vynalezena v bývalém NDR a v roce 1963 a byla ale, jejím účelem byla léčba jiných nádorů než zrovna těch krevních a potom v 90. letech si toho všimla, tuším, že to byla americká firma, takové zajímavé molekuly tam někde prostě ležela, no a teď už jí 30 let s velkým úspěchem a musím říct za bohužel nemalé peníze, ji používáme v léčbě řady lymfomů a leukémie, nesmírně účinná. Takže tak to je teda na téma té chemoterapie, ale do toho pochopitelně přišla ještě cílená léčba, biologická léčba, která vlastně ty úspěchy ještě znásobila. Tak no a ta je drahá ještě o řád víc než tady molekula bendamustínu. My u těch nejpokročilejších stádií kožních lymfomů také pacientům nabízíme ve spolupráci s vámi biologickou léčbu. Co vlastně ta biologická léčba udělá? Přidá víc hermánku do kůže nebo jaký je tam problém nebo naopak výhoda? Ne, ta biologická léčba, ten název zase nemám tolik rád. Já taky ne. Je lepší třeba cílená léčba, ano. Což lépe specifikuje, určuje to, že ona vychází vlastně z toho, když v 70. 80. letech se hluboce studovala vlastně struktura a mechanismus nádorového vzniku, struktura buňky, tak z těch poznatků, kde se zjistilo, že jsou tam nějaké signální dráhy, nějaké malé molekuly tam fungují v té nádorové buňce. No a ten krok dvě byl, tak my teda proti těm molekulám, malým těm jemným drahám začneme vyrábět nějaké protimolekuly. Že? A to je vlastně princip té cílené léčby. Řada z těch molekul ještě navíc je na površích těch buněk, proti tomu se dají zase vytvořit protilátky monoklonální a to je celá skupina léků, ať už ty molekuly, které pronikají přímo do buňky nebo které se nalepí na tu buňku cíleně, ale zase ta cílenost není úplně 100%, ale je pořád lepší než u chemoterapie, významně lepší. A tím, že není 100% a postihuje třeba ještě i nějaké jiné buňky a trošku nám posune i imunitní systém, tak má také v úvozovkách zajímavé a dosud vlastně nevídané i třeba vedlejší účinky. Tak to je, řekněme, ten princip té cílené léčby a je to řada léků, používáte s úspěchem v dermatologii, pochopitelně v jiných oborech, v revmatologii, v onkologii a tak. Takže je to obrovský úspěch a všechno to ale vychází z toho, že někdo detailně prozkoumal ten metabolismus vlastně té nádorové buňky.
Čili to je přesně ta skupina těch léků, proč doktoři mají málo peněz v platech, protože o to víc se dávají do cílené léčby nebo biologické léčby. Já taky radši říkám ta cílená léčba, i když pacienti rádi slyší to biologická, ale ono biologická skutečně neznamená, že je to odvar z hřmánku, ale že je to biotechnologicky vyráběno, to znamená, že se vlastně ta molekula někde nadizajnuje v nějakém hlodavci a potom se to nechá vyrábět kvasinkami v podstatě na principu vaření piva v pivovaru. A potom se sbírá ten výsledný produkt, trošku vyčistí a aplikuje pacientům a ono to perfektně funguje a jak si říkal, mnohem lépe než ta klasická cytostatická léčba. Je to i bezpečnější a zároveň účinnější. My, když máme pacienta, který má třeba konkrétně tu mycosis fungoides a vy přijdete na to, že v té krvi není úplně v pořádku něco, tak jste schopni i odebírat kostní dřeň. A já tady koukám, ty si přines nějakou dámskou pánev, ale bohužel teda v této podobě a nikoliv v té, kterou bychom si dovedli představit z našeho běžného života. Prosím tě, jak vlastně vrazíte ten hřebík do té kosti? Ne, my nevrážíme hřebíky, my tady, můžu to takhle? Jo, určitě, ukaž nám tohle to. Tohle je zadní část pánevních kostí a tady možná, nevím, jestli to kamera zabere. To je vlastně model, který vůbec není levný a který používáme na to, abychom studentům a mladým lékařům ukázali, jak vlastně tady touto jehlou odebíráme vzorek kostní dřeně. To je jehla, která se po místním znecitlivění a někdy celkovém se vlastně zavede tady do této části. A to jako kladivem, se... nebo se to Ne, rukou. Ruko. Mm-hmm. Je pravda, že některé kolegyně nebo někteří kolegové, kteří nejsou úplně fyzicky zdatní, tak s tím, a speciálně u pacientů, kteří mají opravdu silné kosti, a to člověk nikdy neví, on to se neodhadne. To říkala moje babička, když jsem říkal, že jsem tlustej, ona říkala, ne, ty seš silnej, ty máš těžký kosti. No, tak něco takového. A až jsou teda pacienti, když už o tom mluvíme, u kterých muži, atleti, u kterých si řekneme dopředu, tak tady budeme potřebovat velkou sílu a není tomu tak a obráceně. Čili ne vždycky ten fenotyp, ten obraz toho pacienta tomu, to, co vlastně tady nakonec tím, s čím se potýkáme, odpovídá. Já jsem, čili tady téhleté metodě říkáme trepanobiopsie. To je, my, když se vysune tady ten mandrén, tak my potom takovým zvláštním způsobem odebereme váleček té kosti z kostní dření, kterou kolegové na histologii potom prohlížejí pod mikroskopem. A na nás, na hematolozích, je to, že používáme tyhle ty tenčí jehly, které kterými buď to punktujeme v oblast hrudní kosti, a nebo taky tady tuto samou oblast a tu kostní dřeň, která je tekutá, nasajeme pak injekční stříkačkou. Vydáme tento, zavedeme a nasajeme. Mm-hmm. Zajímavé je, že bolí pacienti... Tak to proražení vlastně té kosti není úplně příjemné. Nicméně pacienti při obou těch zákrocích potom říkají, většinou říkají, no, on ten zubář je horší. A tak tím dopředu uklidněme pacienty, které to čeká. Ta snášenlivost je individuální. Někteří pacienti teda vyžadují i třeba celkovou anestezii, protože to opravdu netolerují. Lepší vás nevidět. No. Tak samozřejmě, tak jako ten zubař. No tak když máš jít na vytržení zubu, tak samozřejmě je to mrtvé, ne, no ale příjemný zákrok to pochopitelně lepší není. Lepší přijít až druhý den, když je to hotovo. Přesně. Jsou věci, které člověk nemusí mít každý den opravdu. A no, ale když se chceme teda dobrat té diagnozy, tak to prostě potřebujeme. Zajímavé je, že při třeba nasátí té kostní dřeně, tak ten pacient tou stříkačkou, tak ten pacient ten vnímá takový tah. No a když už jsem u toho, když už jsem tady u těchto zajímavostí, tak tohle to je třeba typ jehly, při které, nebo která se používá při nasávání kostní dřeně, doteďka jsme mluvili o diagnostických procedurách, třeba k transplantaci kostní dřeně. Takže tím samým způsobem se, jenomže těch vpichů je daleko víc, teda se nasává ta kostní dřeň k transplantaci. Tak Tomáši, moc děkujem, že jsi nám ukázali takovouhle praktickou záležitost, jak dnes a denně si zapichujete hřebíčky do kostí a odebíráte materiál.
mohli bychom tady povídat i delší dobu, ale náš čas pomalu uplyne, už máme posledních pár vteřin. Určitě bych rád zmínil třeba takzvanou extrakorporální fotoferézu, což je high-tech metoda, kterou používáme u nás na kožní klinice právě pro léčbu těch kožních lymfomů, které mají tu výraznou kožní složku, a děláme to ve spolupráci s vámi a jsme moc rádi, že to funguje. Tomáši, moc děkuju, že jsi přišel do naší barandovské ordinace, že jsme si mohli popovídat, a protože váš obor je tak široký, tak předpokládám, že určitě se nevidíme naposledy. Moc děkuju a i vám děkuju, diváci, že jste se na nás dívali, a určitě se zase uvidíme, jak tady s panem profesorem Kozákem, který je přednostou hematologické kliniky třetí lékařské fakulty Univerzity Karlovy, tak jeho rolescem, k tomu jsme se vůbec nedostali, ale já myslím, že příležitost ještě bude. Takže ještě jednou děkuju a ahoj. Děkuju za pozvání, děkuju.